Vítězný hráč Sunety a střelec 15 bodů Honza Karlovský. Před utkáním jsem hovořil o tom, že tvůj carry max byl 12 punktů. Já jsem to tady překonal, tak blahopřeju k tomu individuálnímu výkonu. Jak jsi hrál dneska? Hrál jsem velice dobře, nevím, co to zase do mě vešlo, ale super. Jsem rád, že jsme vyhráli a že jsem nějak přispěl těmi body. Okay, děkujeme, Taji. Okay. To, co bylo klíčový v dnešním zápase? Asi, že jsme to nevzdali. Po dlouhé době jsme prostě měli většině šanci vyhrát a hráli jsme prostě náš standardní basket, ani jsme je porazili. Když Děčín dotahoval, tak jsme se z toho takové jako nepo a vyhráli jsme zaslouženě, si myslím. Dobře, bylo to druhé vítězství z těch pěti derby. Vidíte, že máte radost, tak já přivolím tu radost. Udržíte v dalších zápasech, sezona ještě není u konce a dvojka pokračuje a hodně zde do playoff. Jo, děkuju, Robert, to vám taky. Děkuju. Šíro jsem dál, nevrš? Dobrý, jak jsi zdravý. Jo, my se skvěl. Třeba plně počasem. Teď u mikrofonu Filip Kroutil. Filipe, sledovali jsme famózní první poločas Sunety. V tom druhém jste se snažili vrátit, nejvíc to bylo na 6 bodech v polovině čtvrté čtvrtiny. Chybilo možná málo, ale na druhou stranu, jak bys hodnotil to utkání, prosím? Tak jak jsi říkal, ten první počas byl naprosto hrozný, jako dostat 58 bodů, to je neuvěřitelný. A Sunety nás dneska prostě asi předávali na jednoho, Karlovský, Nikos, Otry, dokázali si to, že co je vlastní pozice. Vypadalo to u nich v útoku úplně jednoduše, naopak my jsme se trápili, netrefili jsme jedinu střelu skoro, takže ten závěr toho problému byla hlavně špatná obrana. Okay. A do druhého poločasu jste vstoupili a asi zdálo se s jednoznačným pokynem žádné inside skorování, tam bylo hodně faulů. Oni i tak taktický přerušení, bylo to tak, že se snažili omezit hru? Ano, ano, je to tak, je to tak. Vlastně my jsme se dozvěděli v poločase, že měli střelbu z bedny 10-10, takže my jsme dostali jasný pokyn a prostě followovat, kdykoliv to bude moc. I zase u toho, že to budou šestky, ale prostě dostali jednoduchý koše, což se nám jako trošku dařilo, ale nakonec se nestačilo. Ok, Filipe, děkuju za rozhovor a už si běžu hrát malý. Díky. Díky, ať se daří další zápase. Tak, u mikrofonu Josef Pokorný, kondiční trenér Sunety, ano. Tak, protože hlavní trenér ztratil hlas. Takže tak. Jak by si zhodnotil utkání po kondiční stránce? Po kondiční stránce. Musím říct, že poslední dobu jsme měli hodně těžký jakoby teďka schedule. Měli jsme vlastně v neděli zápas s Nymburkem, dneska středa zápas v Děčíně. Každý ví vlastně, že El Nordico je fakt jako náročný zápas pro nás, emočně i po fyzické stránce. Čeká nás ještě další zápas v pátek. Potýkáme se s nějakýma mírnýma zraněníma dokonce, kde v podstatě dali jsme klukům hodně pauzy, ale zároveň jsme je hodně trénovali. Kluci byli připravení, ale nedokážu ani hodnotit tak po fyzické stránce, aha, jako spíš po té mentální. Jsme to ustali, protože každý ví, že tady ten zápas je v podstatě o tom jenom, kdo to ustojí. Ústí hraje v užší rotaci, no, možná na straně Čína to bylo podobné, ale je jasné, že na Tajovi, Nikolsovi, na Lendlu, Otrym leží útočná produkce. Jo, k tomu Láďa Pecka, samozřejmě ty borci točí často 35 minut a víc, tak jak často jak hodně času tyhle borci točí k regeneraci? No, to je dobrá otázka, hodně záleží. Láďa Pecka třeba je jeden jako z nejvíc, bych řekl, skromných, ale zároveň i nejlepších přístupů v týmu, co se týče regenerace. Řešíme stravování, řešíme v podstatě nějaké jako extra regenerační procedury. Můžeme určitě poděkovat našemu masérovi Adamu Třemečkovi, ten se o kluky hodně často stará, ale takovýto zápas může klidně jako zabrat pro regeneraci tělu třeba až 72 hodin, klidně 3 dny. Jo, ale není to vlastně jenom o tom, že odehrajete zápas a hned ten den další v podstatě jste ready. Nebo minimálně ani ne, že si ten den před tím připravujete. Na takovýhle zápas už musíte připravovat aspoň 3 dny předem. Jo, co se týče stravy, spánku, už jenom musíte řešit. Není to jenom prostě ten den a potom dní, je to i před tím. 3 dny před, 3 dny po, vzhledem tomu se hraje dvakrát v týdnu, náročný program. A děkuju za rozhovor, netradiční, kondiční, ale aspoň snad zajímavý a za chvíli se ještě vrátíme s Tomášem Greplem. Díky, zdar, ať se daří. Díky. Mám přijouký dětství. Na závěr u mikrofonu Tomáš Greppel s krátkým hodnocením na úvod, prosím. Tam nemá smysl moc jako co hodnotit. Tam první poločas z naší strany, takže bychom nechtěli, ale byli jsme všude o krok později a díky tomu vlastně ta naše obrana byla naprosto katastrofální, takže ono 58 bodů obdržených na domácím hřišti hovoří za všechno. A když hold nebudeme hrát pořádně v obranu, tak nemůžeme porazit víceméně žádný mančaft v takhle kvalitním zápase. Takže třetí čtvrtina to byl úplně jiný tým, který přišel vlastně v poločase na hřiště a najednou jsme byli všude včas. Ta čtvrtka skončila 10-8 a
takhle my prostě potřebujeme hrát jako drtivou část toho zápasu, nejenom jednu čtvrtinu. Takže ten tým v první čtvrtině působil až jako příliš zodpovědně, příliš klidně. Naopak ve třetí čtvrtině jste se vrátili s jinou intenzitou, tak v čem je ten rozdíl? Jak to, že tým nebyl připravený na vstup do utkání, svědčí odvahou, svědčí nemostí? Jako ta příprava je úplně stejná, ať se jedná o začátek zápasu nebo o poločasovou přestávku, jo? Takže ono prostě hold jako v tom dnešním zápase mě ti hráči začali hrát až třetí čtvrtinu a to jako ani žádná velká bouřka v kabině neproběhla, protože tam spíš jako já jsem je chtěl uklidnit, ale já chci udělat nějaké jako širší hodnocení, jako by hlavně sám pro sebe, potom až jako se podívám na ten na ten první poločas, kde prostě my víme, kde jsou nejsilnější stránky Ústí a nejsme schopni ty věci zastavit, i když se na to připravujeme co možná největší kvalitě, kterou můžeme jako těm hráčům poskytnout. Takže hold, jako jsou to individuální chyby, které pak pramení v týmových chyby a pak jsme v rotaci, ve kterých nemáme být a samozřejmě Ústí, který má velmi dobrý ofenzivní hráč, to dokáže potrestat. Okay. Tak děkuju, na další rozbor bude ještě čas a přeji hodně štěstí v dalším zápase. Dík, Tome. Dík. Okay. Děkujeme, Ivane.